Hello, hello, hello a vítejte u mýho dalšího Let's Playera hru StarCraft 2 Legacy of the Void. Takže jdeme na tohleto tady. Teďka jo, tady jsem, to jsem vlastně už jenom Let's Play ukazoval tady tuhletu. Takže teďka... Takže Dark Templáři prej zjistili tady Mobius Corp se schovává tady na tomhletom. Kraxi, co víš o jejich obranách? Že tam se nedostanou se Spear of Doom. Ale carriery by se tam mohly dostat. Amon has taken away my armies. So shall I take away his. Že Amon mi sebral moje armády, tak já vezmu jeho. Jej. Připravte naše lodě k útoku. Mobius se nepohybují do toho, do útočné pozice. Něco není správně. Oh fuck. Štíty vypnutý, všechno se sere. To je hodně špatný. Oh. Nenecháme padnout tuhle tu lodičku. Mobius Corp nebude očekávat protiútok. Takže oni jdou útočit a zároveň bránit. Takže tady to... On povede carriery k tomu, aby jsme zaútočili a on a Artenis zatím bude bránit lodičku. Tak jdeme na to. With our ship boarded, I need our best warriors here. I know you were not trained for battle, Faysmith, but with your tactical expertise, you can destroy this facility. Go now, with my full... Takže dobře, no, takže podle všeho tohle to bude taková ta speciální mise, kde člověk nemá ty jednotky a schopnosti tak jako normálně. We'll need to explore the map to find more. OK. Musí mít nějakou super zbraně, ne? Kdyby stačila jedna střela a mrt. OK, no. Ok, nechám. Jsem naposledy dělal u toho předchozího, ne? Let's play. Takže. Resource are limited. Jsem zvědavý, jestli tohle to byla nějaká speciální mise, podobná tomu, jak jsem měl toho, jak jsem měl Hyperion. Což byl super, teda. Když jsem dělal ty jumpy tím Hyperionem a takovýhle věci. Tady vlastně... Takováhle gimmick mise byla zatím jenom ta, kdy jsem ovládal vlastně Artanise nebo tu Queen of Blades, ale ne ještě nějakou jinou hero jednotku. Měl jsem jako teda samozřejmě Zeratula, že jo, Queen of Blades a Artanise, ale neměl jsem nějaký speciální, tyho, něco jako ten Hyperion. A asi ani mít nebudu, když na to koukám. As we suspected, this is where Amon's hybrid armies are born. Že tady se rodí jeho armády hybridní. A je to napájený těma třema power core, no. S jádrama energickýma. If I establish our nexus point on the outer edge of the platform, the Templar can fight their way in. There are no ground paths and few minerals. Fortunately, our carriers are ready now. Takže tady nejsou žádný způsob, jak toto. Jak tady transportovat ground troops, podle všeho, nebo je? Podle všeho, no já nevím. Podle všeho. OK. Mám tady ty carriery. Uvidíme, co se dá dělat. They cannot be too difficult to decipher. If I gain access, I should be able to move the platform to areas with additional minerals. Well, at least there's enough resources here to get started.
Protože je tady dost zdrojů na to aspoň začít a tak, ale když se na to koukám, tak bych hlavně asi měl začít upgradeovat air weapons. Tyhle tyto. Ok, já tady postavím dalšího toho. Frajírka. Zkusím vyrazit. Uvidíme, co se bude dít. Jedem. Zjeďte to. Zvládaj to štíty, nezvládaj to štíty. Dobrý, v pohodě, zvládaj to štíty. No, jen co solidně ničej ta letadílka moje. Kolik stojí vůbec jedno nový letadílko? Nic? Se jen tak jako staví? Jsem myslel, že to stojí tady něco? 8 interceptors můžu mít? Jo, tak evidentně to vůbec nic nestojí, dobře. To si to pamatuju nějak špatně. Vole. Že má docela problém zničit ty hybridy na tom Spear of a Doom. Takže hledá nějaký jiný způsoby, jak to ochcat. Můžu zničit jejich Stasis Chambers podle všeho. Ok, já bych tady mohl přihodit další carrier teda. To je jediný, co budu stavět tentokrát. Mám prostě carrier. A než jich bude dost, tak to bude stačit. Cool. No ne, když prostě člověk udělá 200 milionů v carrieru, tak přece jenom to bude mít nějaký efekt. Dobrý. Takže vy zatím seberte tady tyhle ty zdroje veselý. Ne, nevím, kdo sebou útočit, sakra. Střílej dál a nevím, kdo sebou útočit. Bylo možná trochu troufalý tam takhle naletět. Ale dobrý, už mám dalšího toho, už mám dalšího carriera, takže ten se připojí k mojí armádě carrieru. V tu chvíli už to začne být zajímavější. Jo. Jak v tuhle tu chvíli, já tady asi budu muset skákat s těma, jo. Takže získal. Ježiši, tady budu muset ovládat nějak platformu, sakra. Bude co hardcore, ne? Ale to chronoboostu aspoň tohleto. A mě tady došly ty, no to... Sakra, jo. Ok. Takže nejdřív tady vezmu tohleto. Pokusím se zaútočit sem. Budu doufat. Nechte mě. Zdrajte. Zdráme. Střílejte. Ty zdrhej taky. Tam zůstaň v pohodě a vy to zajízníšte. Ok, tohle bude hardcore mise teda. Bohužel tady nemůžu dělat svoje klasický do... Hej, hurá, templáři. Tady počkat. Postavím tady teda další den. Tohleto, potom tady seberu tyhle zdroje. Protože to, bez toho jsem v prdeli, podle všeho. Podle všeho. Dobrý. A... Vrátím se tady k tomuhle tomu těžení. Cože? Zasraný Banshees. Kde jsou ty Banshees? Já je zničím. Jo, takže já to můžu posouvat tady po tomhletom, jo, dopředu, dozadu. Zajímavý. Banshees se blíží k mýmu Nexusu. Což mi fakt velice těší teda. Nemůžu se dočkat. Ne. Táhněte, hajzlové. Ten jejich damage není žádný úplně super úžasný, ne? Když na to takové koukám. Mineral field depleted. Ok. Takže tohleto... Jo, oni přijdou do toho, jasně, a posunu se dál nahoru, jasně, chápu.
To není takový problém. Ok, už jich mám 6, což je teda aspoň podle mých nějakých základních znalostí o trochu více jak 3. No jo, no jo. Ps. Přemýšlím. Co tady uděláme dál? Tady udělal jenom tohleto, jen tak cvičně. Ja, zdroje. Tohleto je, bude zajímavá gimmicky, myslím teda. Naštěstí jsem zničil tohleto. Tak jdeme na tohleto, hajzla. Štíty už má v prdeli. Wow, ten teda vydržel. Já. Mě je ho trochu líto, abych se přiznal v tuhle chvíli. Ale, já hlavně tady musím postavit další, jo. Ha! Nepotřebujeme víc ve spínu. Ve spín je zbytečnej, když si vymýšlí, že zase. Nějaký experimenty by nikdy neměly být udělaný, mimi. Dobře, přesouváme se, proby, pojďte. Jdeme nahoru. OK, kontrola 1. Přesuneme se sem a budeme doufat, jo. A mi tak nějak nic jiného nezbývá, když na to koukám. Z větší části teda. Dobře, já teďka tady potřebuji postavit hlavně tohle. Těch zdrojů podle veškerých dostupných informací není dost. Není moc. Vlastně, tankuj to pořádně, carrier, tyhle. Není problém. Máš těch štítů úplně příšerně moc, to se hodí. Co se tady děje? Vlastně ty stav... Vespín gas, na tom se pracuje, sakra. Nemůžeme mít všechno. Nevím, co si vymýšlej furt. Kolik toho vespínu vůbec tady v tomhle tom je? 2? Ne, to je 500. Taky není moc. Ale více jak 2. Dobře. Ježiši. Pylon je pod útokem. Tady přivorpujeme další jednotky pro jistotu. Tím, co toho moje carriery letí. A doufaj. Ne. Všechno tady musí zničit samotný chudáci. A tam fakt budu muset asi sázet docela dost těchto pylonů, jenom proto, abych si zajistil nějaký bezpečí, řekněme. No, aspoň, že tady jsou nějaký jiný zdroje. A teďka už to vezmu tudy, snad to bude bezpečnější. Tyhle ty chudáci tady ani nemají co dělat pořádně, koukám. Zatím leďte dopředu. Co Forge? Kde je ta Forge vůbec? No tady je Forge. Štíty vylepšit, sakra. Vodost je potřebuji vylepšit. Bez štítu a budu v hajzlu. A. Okay, já to vezmu trochu dál, aby za mnou letěl ten cruiser, ale ostatní nedostřelili. Jo, teď to otočím. Jo, on ten cruiser je chytrý, že střílí do mých jednotek a nestřílí do těch letadílek malých. Co se děje? Hajzlové! Utočí na můj pylon. Ten je pak upl tuto. Do prdele! No dobrý, asi naštěstí on má to. Naštěstí on má ten super štít, který se aktivuje, když se dostane na to na 0 HPček prakticky. Dobrý, takže dostávají se na 66%. Usouvej se dál. No ale fakt nemůžu říct, že by byla nějaká ideální situace. Kde jsem to skončil? Jo, vy, ale vy to tady všechno osaháte takhle, nebo nenápadně. A co vy? Vy to tady proběhnete takhle nahoru. A tady se zatím dělá tenhle výzkum, to je super. Tenhle výzkum je taky nutný, ale docela zásadně.
Tyjo, já bych potřeboval, aby se štíty dobíjely tak 30x rychleji, než se dobíjejí v tuhle chvíli, protože to je momentálně smrtící pro mě. Ah, jaký zdroje. Potřebuji hlavně Vespín, tyjo, normálně Vespín není problém. Tady je Vespín, kurva, velký problém. Takový problém, že si říkám skoro, že tady naházím. Ha. Okej, nenechte se ničit hlavně, nenechte se ničit. No, oni to zvládají, neštěstí v pohodě. Ničte rychlejc, ničte líp. Hlavně štíty, aby to tankovali. To je to důležitý. A já si zase říkám, že bych tady normálně hodil ten. Že se mi tady chce házet hnedka, jak se to jmenuje ta blbost. Ten pylon, jo, jak to tady se sbíral v tuhle chvíli. Co, možná další postavím. Upgrade tady dělám tenhle ten. Teďka ještě 225, abych udělal upgrade shieldu. Což by taky mělo trochu pomoc v tomhle případě. Nemám pilony? Vypadá to tak. Že tady bude nějaká piloní chybka. Tady jsou zatím, no, se tady přihazujou. Ale pilony si tady v pohodě přidám. Přece jenom zrovna to je to, s čím fakt jako nemám nějak žádný problém. A sakra, jo. Rychle. Štít. Zvládáte? No, zvládaj. Ne, úplně teda, ne. Neuvěřitelně skvělé, ale zvládaj. Tak, mám tady další carrier. Tohle už by mohlo něco zvládnout, ne sakra. 9 carrierů. Staví se 10. Možná se bude stavět za chvilku 11. Když všechno půjde do... No nepůjde, tyjo, koukám, že v tuhle chvíli právě skončily moje vespínové zásoby. Ještě, že těch vespínů mám tolik, tyjo. Projedeme sem, dostaneme za to další hovadinku malou. No, na to jsem zvědavý, kdy tady narazím na ty nepřátelské síly, tyjo. Jep, tady je hajzl, už ho vidím. Vylítne, jasně. Pohodě a jdeme na něj. Ničíme Tariyoka. Kurva, ten dostává na prdel. Opět bych si dovolil tvrdit, že tohle to je více jak 6. No, prostě jich pár stačí na to, aby to udělal nějaký lepší efekt. Tak to je super. Hyper Chambers are gone. Orbital Assimilator. Jsem tady, musím to takhle prolítnout všechno a zkontrolovat, jestli to náhodou není nějakým způsobem zabraný tady. Já se strašně bojím v tuhle chvíli. A už je tady máme, hajzle. Dobře. Se dalo čekat. Naštěstí to... Carrier teďka zvládají vypořádávat se mnohem líp, než bych čekal, že by měli. Jo, tady ani už není problém. Ježiši, já jsem se nevšiml těch mariňáčků, co vyběhli, chudáci. Tak v tuhle chvíli já to můžu narvat hezky dopředu, tady po kolejích. Jen co oni to dotěží, já si právě skoro říkám, jestli to, je to mám nechávat dotěžit. Ale mám vlastně dalšího carriera. Tak počkat, že už těch mám 10. 10 nádherných carrierů a teďka to můžu vzít tudy, tady se sbírat nějaký hajzlácký ty hajzlácký vespíny. A nebo fakt můžu jenom exkluzivně používat ty debilní tady pilony na to, abych tady připortovával další jednotky. Tatratara. Tohle by mělo nějak stačit. Tady to zničím a potom to hnedka vezmu nahoru a tam to zničím taky. Pravdě tohle by už mělo stačit jako dobrá armáda na to, na prakticky rozdrcení jejich. Aspoň se teda domnívám, protože jako 10 carrierů, sakra.
to by mělo rozsekat úplně všechno. Dobrý. V tuhle chvíli zatím to funguje. Vezmu to možná tudy, jen tak jako pro... Proto ať tady nechávám žádný turek, který by mi střílel dozad. Nějakým způsobem. Ještě jsem nezjistil jak, ale... Nechci to riskovat. Chci riskovat zjišťování. Naši čepele potkali kamarády, jo, teda nepřátelé, to je to samý prakticky. Ježiši! Zpátky! Přihodíme dalšího tady. Time stop. Chtěl vidět, co to udělá. Má to dlouhý cooldown, ne? To mělo fungovat hodně dobře. No, funguje to hodně dobře. Potvrzuju můj odhad. Ano, to ještě furt běží, super. To moc se zvládají, jo. Ale cruiser, super. Co s ním? Chcípne. You mess with the best, you die like the rest, hele. Tady prakticky se zvládá tohleto. Sílu protoský flotily. Když se na to teďka tak koukám, jo, tak možná já to pošlu sem, takhle, jako abych udělal základní to. Všude postavím ty... A všude postavím na ten Vespín ty věci a půjdu dál prostě. Že to je to, co já hlavně potřebuji, prostě ty vesmírové těžení. Jako tohleto zbytek mi nedává problém. Takže asi to tak udělám, hele. Tady pošlu v tuhletu chvíli to sem, dám tady Vespín a zdrhnu, jo. Takže jdeme na to. Dopředu. Měl být úplně v klidu. Pravda, zůstaly tady nějaký prouby, nezájem. Já se pro ně vrátím. Do strany. Jdem. Teď to vezmu sem, postavím tady ten, na ten Vespín. A hnedka jak to půjde, tak to vezmu asi sem a tady to taky rozjedu na ten Vespín. Úplně reální. Mě ani nemají tušení, kde já jsem v tuhle chvíli. Takže, proba. Postav tady Vespínovač. Vespínovač, vle zpátky. Hnedka jak se to stane, tak budeš stáhnout a neboj. Takhle, prásk. A probo, můžeš jet nahoru. Nádherný, je. Tak to vrátím tady na ty koleje a pojedu takhle dál. Dobrý, vespínovače za chvilku pojedou, což bude zásadně výhodný pro mě teda. Tak. Jsem tohle to udělal jen tak, abych vylákal do nějakého hlavního střílení. Teďka už to zvládnu tady všechny tyhle ty hajzlíci se o všechno postarat už v pohodě. Dobrý, v pohodě. Že goliášové nemají šanci naštěstí. Kde jsme skončili, jo, tady. Ale už můžu to, už to tam můžu brát. Všeho nějaký máme engagement. Úplně reální, jo, super, to je Banshees. Který neumí střílet do vzduchu. Jsem si nemohl přát nic lepšího, teda popravdě. Moje to válečníci napadli nepřítele, skvělý. Hele, tyjo, tady můžu vlastně hodit to, to jsem úplně prosral předtím. Jsem to mohl hodit takhle a takhle a pak se vrátit. Vlastně nemusím se vracet, já to udělám takhle. Sjedu dolů, dotěžím ten zbytek tady. Až se vrátí. S tím tady postaví v klidu tohle. Hej lidi, těžte. Rozmnožujte se a těšte se, nebo tak nějak to je. Cruiser další. On se bude stavit ještě 2 roky, já mám pocit, že to s těma 10 už to dohraju, to v tuhle chvíli.
že než to vůbec dojde k tomu, aby se mi postavili ty další, no tak to tady dojedu. Ale jak dlouho vydrží? Strašně dlouho, evidentně. Ué, co tady děje? To zní jako Thor. O, to je Thor! O, zase budu se teď dávat ruku bacha. V pohodě. Dobrý. Já jsem se docela bál, ale nakonec koukám, že to takový problém není. Já se asi tady zahnízdím u tý jejich základny, jo. Tohle je moje nový hnízdo. Dobrý. Já tady můžu hnedka stavit dalšího, koukám. Jednička. Přidej se ke flotile. To je moje Golden Armada. A Mineral Field Depleted, zrovna ty mě vůbec nezajímají teda, ale jako díky za zprávu. Hodí se rozhodně vědět. Tím tady všechno ničím. Problém nemám. Já jsem si vůbec nevšiml tady toho hajzla, ne? Ono tady furt přicházejí další a další, ne? No pojď. Benchies. Doufám, že si to užívají, stejně jako si to užívám já. Co, zvládáš? A to bylo krásný. Užil si to úplně stejně, jak jsem si to užil já. Dobrý, já bych si tady ještě mohl vyupgradovat znovu štíty a armor nepotřebuji. Armor je pro sraby a všechno jdu do štítu. Když se lžou štíty, no tak už je armor k ničemu. Jsme my protosové, na to prostě spolíháme. Jenom vysvětlím, normálně by to tak nebylo, jo. Tady čistě jde o to, že já mám tu, bych to řekl, já mám tu specialitu toho, té nesmrtelnosti ve chvíli, kdy mi se ty HPčka dostanou na tu jedničku prakticky. Takže důvod, proč to tak dělám, jakože, že ten armor nemá smysl, je ten, že já počítám, že oni budou zničený na jedničku, takže vlastně ten armor nebude mít smysl. Dobrý. Tak jsem tady zase zpomalil útoky na lodičku. Naší krásnou. Tady už to takhle projedu. Zatím se staví dost rychle. Přicházejí další a další. Co se mi líbí, jak prostě proti tomu pošlou jednoho vrajta a prostě proti celý mojí Golden Armada. Hele, Golden Armada, leďte sem, potkejte se tady. Nebo takhle, potkejte se tady. Já nemám problém v tuhle chvíli. Když už jich je 13, tak prostě... Je to znát? To znát, že nejsou sami. Vy naběhněte zpátky tady do tohle toho a stěhujeme se. Abdut. Hele, tady. Naperte to do něj. Dobrý. Oni prakticky říkám, jako jakmile oni mi sundají štíty, tak je to bruser, jo. To jako to absolutně ne, že by nebyl. Ale, jenom když na 5 vteřin bude nesmrtelná ta loď, tak je to v klidu, protože oni do ní nebudou střílet a všechno, co tam je, tak zničí, jako než to. No a v tu chvíli už se jako dojde k tomu, že začnou doplňovat ty štíty, že jo. Prostě něco takovýhleho. Tak. No ale to... Engage the enemy. No ve své podstatě už můžu udělat tohle. Už se na to koupnu. Control A. A už se jenom koukat, jak letí moje tady Golden Armada. Možná to fakt není správné označení, ale uznejte jako, že to trochu... Je aspoň trochu něco takového, co oni popisovali. Ale tak ta atomovka od těch ghostů by mě nasrala docela zásadně. To doufám, že nepadne teda. To by bylo nepříjemný. Víte, že oni...
Naštěstí útočí hlavně do všeho ostatního, než do toho, čeho by měli. Ale tady tohle to, za chvilku tady dojde určitě k tomu, že mi to jakoby zničej. No, já jenom na to čekám, jo. A teďka má nesmrtelnost, já ho takhle odtáhnu. A prostě v pohodě. Že warpujou pryč. No to i bylo platný, to, že warpovali. Jo. Zabezpečili to. It was my honor to serve. Fire! Oh. V tomhle případě to fakt nebyl problém, no. Templar charge. Všechno jsem zničil. Nebyl. Odemknul se portrét. Jsem na sebe pyšnej teda. Je pravda, že zase strategie kolika 13 carrierů. Není možná nejčistější strategie, není zrovna nejčastnější. Ale je funkční. Co jsem měl dělat, stavět Fénixe? Takže hybridní armády jsou zničený. Takže jsme vydrželi díky akcím jednoho statečného templára. Že v temnotě jsem viděl světlo. Jsem definovanou naději. Byl jsi narozený pořičem, no, od inženýru. Teďka se všichni staneme templáři. Dobrý, no, tak byl odměněný za svoje služby. Tak jako on udělal spoustu věcí, řekněme si upřímně, to jo. To je jenom teďka, že vedl nějaký útok, to je hovno proti všemu ostatnímu. Že to mě nezastavíš, ale říkal, že to, že se snaží udržet tuhle tu divnou existenci. A on nezničil jsem tvoji teranskou armádu. Zničil jsem tvoji hybridskou zařízení na to. A obrátil tvoje služebníky na moji stranu. Všechno, co zbývá, je tvůj konec. Protože je nevýznamný ve světle toho spasení, který přináší. Že když přijde na Ayr, tak cípne. Už je pryč. Je tak arrogantní. Tak jak jsem mohl kouknout do mě, tak já jsem koukla do něj. Jeho forma je skoro kompletní. A jenom čeká na to, až my se vrátíme. On chce přinést tu obrovskou flotilu, tu Golden Armada na nás. Musíme zničit. Aha. Musí zničit tu posvátnou matici, která jde kolem toho Ayru. But it is time to free yourself from Amon. Sever yourself from the Kala. I would relinquish all that I know. It is the only way. Unshackle yourself from the past, Rohana, and step into this new age. Odřízni se od Kaly, říkáte, jo. No to udělá, jo. Wow. Za Diana. To bych nikdy neřekl, že ona to bude mít to vajčínky. Si mají teda své vajčínky. Těžko říct, si mají koule. Ale respekt, respekt. Celou dobu jsem jí nesnášel a teďka jako se ukázal, že prostě ve chvíli, kdy ona zjistila všechno, co musela. We
set a course for Ire. Tak nastavíme to. Letíme na Ire. To jo, fakt bych to do ní neřekl. OK, tak jdeme na to. War Council. I know we cannot engage them directly, but this must not continue. Že to ano. My nemůžeme letět přímo na Golden Armada, to by prostě rozsekali. Mě nám fascinuje teda to. Já tady mám... Já se jenom kouknu, co tady jsou za ty nový ty, to jsem si nevšiml za celou dobu. Interesus ground unit survives after taking fatal damage. Cože? Oni se znovu zrodí po tom, co... Wow. Jako ta stana je dobrá, ale tohle to je drsný. Já to asi teda nechám. Ty zeloti s tou... Ty centuriony s tou stanou, ale to není bylo špatný. Co další tady máme? A... To jsou... Jo. Co tohle má být vlastně, to má být, stalkery mám normálně. Potom jsou tady ty dragoni, který útočí na tohleto, což je krásný, ale tady shade increase damage to enemies touches, jasně, teleports after 10 seconds, deal bonus damage to light units. Stalkers, jasně. Tohleto, co vůbec nepoužívám. Deals area damage to enemy ground units, deal bonus damage to... Třeba. Já nemám důvod, aspoň tady budu něco takovýho mít. Schválně, tohleto, jako, nevěřím tomu, že tady bude něco lepšího, než revivující se ten plár, ale schválně. Disable enemy units and structures permanently cloaked. Jo, takže on to vypíná věci. Proti tomu, když chcípnou, že se vrátí, to je velký rozdíl. Recall, jasně. Sentry. Co tady máme? Jo, tenhle zvyšuje damage. Už ostatní to. Abilities. Tatatatá. Co já tady mám? Jo, že dávají ty dva, jasně. Jo, purifiers tady mám. Tak co to umí? Disable enemy ground units, phase out, prevent incoming damage. Incoming damage, deals bonus. Oni se dokážou profázovat, aby nedostávali damage, jo? OK, to není špatný. Ne, že bych to stavil teda. Co je tady? Psionic Orb? Fuck it. Ani náhodou, já si vezmu tohle. Colossus? Co mají oni? Walks down with attack single units, the heavy damage, deals bonus damage to structures. Jo, takže oni jsou silnější proti tomu, proti... OK, takže mám jasno, dobře. A Arbiter, jo, co umí. Close nearby units. Place enemy units into stasis, teleports friendly units to its location. To jsou prakticky ty mothershipy, ne? To jo. Když se tak na to koukám. Ale mi se fakt líbí ty destroyery. No a co tady máme u carrieru? Tak schválně, carrier. Heals nearby friendly mechanical units. To umí healit. Oni se budou moc navzájem healit. Oni zničí něco a navzájem se vyhýlí. Wow. A nebo Tempest, jo? Hýlící carriery, a nebo Tempest. Co to je za otázku? Samozřejmě chci hýlící carriery, ty vole. Vůbec nevím, o čem se tady, co tady diskutujeme, to hýlící carriery, sakra. Dobře, já teďka zase proberu všechny ty dialogy a tak a pokusím se to přeložit, protože to... A okej, jdeme na to. Rohana, předtím jsi se osvobodila od Kali. Viděla jsi ještě něco jiného? Ano, viděla jsem Amonův konec.
že ty protosové jako prvorozený si říkají, no, a zní They left absence. Že byla nějaká válka mezi bohama a tak. Od té doby, co vlastně ty protosové vytvořili tu kalu, no. Aha. Takže to víceméně Amon byl poražený těma Zelnagama tak a zůstalo jich jenom pár. A on se teda vrátil do toho voidu. A ve chvíli, kdy se vrátil, tak tam odpočíval, zjišťoval, vytvářel si tělo a potom našel ten hybridní tělo. A teďka víceméně takhle povstal, no. OK, jdeme na Solar Core. Kecáme s Phoenixem. Že Purifiers jsou... na ně působí moje vedení. Friend Phoenix. They are impressed equally with yours. Yes, they have chosen to follow my command. Leadership is new for me, as is everything else. Že jsou stejně ohromený jeho vedením, no, stejně jako oni jsou ohromený mojim. I questioned the decision. There had to be someone more worthy. Do not fall into the same mental traps I did, my friend. The Purifiers follow you for a reason, as the Daylam now follow me. Self-doubt will only cloud your decision-making. You speak truth, Hierarch. You speak as a leader. Že to je ta, že on pochybuje nad sebou jako nad vůdcem. A on říkal, že to samý si myslel on o sobě, že musí vždycky být někdo kvalifikovanější než on. Ale potom jde o to, že o tom se nedá přemýšlet, že pokud je člověk vůdce, tak prostě musí vést a nepřemýšlet jako jeho píčovina. The deeds of a Templar suit you, Kerax. For the entirety of my life, I have given myself to the art of creation. My war has been one of design, a battle against obstacles that hinder optimization. I am a facesmith, and will always be my first calling. But as times change, those who were not born true Templar can become so through their deeds. Then ready yourself, Templar. On mu říkal, že to, že opravdu je jako skutečným Templářem, a on říkal, že od jak živa prostě jeho věc byla spíš v tvoření a jeho válka byla válka designu a prostě upravování věcí tak, aby fungovaly úplně ideálním způsobem. A takže on se furt cítí mnohem víc tím tvůrcem, tím facemithem, než jako válečníkem. A on říká, ale že to, že vidět, že templářem se člověk nerodí, že templářem se člověk může, no člověk, že templářem se proto může stát skrz jeho činy. Takovej ten. It's always hubris with the Terrans. Get too close to a black hole and it will crush you. We once thought the same. Že jsou moc pyšní ty Terranové a snaží se kontrolovat něco, co nedokážu ani pochopit. Že vždycky je to tak s těma Terranama, že přiblíží se moc k černý díře a ta je vsákne. And yet now we stand together. Perhaps we acted too rashly with Mobius Core. There may have been a different way. Možná jsme jednali moc to. Is there ever a moment when your people do not doubt themselves? No, Artanis. Extermination was the only course. The hybrid leave nothing to save. On říkal, že to, že vlastně kolikrát, že oni ty rozdíly mezi právě Terranama a mezi tady Firstborn jsou ve své podstatě stejně velký jako rozdíl mezi tady nima a prostě Firstborn. Takže to, já bych říkal, no možná existoval nějaký jiný řešení, jak jsme se mohli vypořádat s tím Mobius Corp. A on říkal, existuje vůbec nějaká chvíle, kdy ty nepochybuješ nad svýma rozhodnutíma? Takže tomu to vyčítal, no právě. Dobrý, OK, děkuji, že jste sledovali tenhle let's play a samozřejmě nezapomeňte, že hrát je lepší, jak pracovat. Zatím se mějte a čau.